opři se nohama o to, no, co nejvíc. Nohama se opři. Kaskadér! Připravte scénu! Start! Vlastně dozadu. Jasný. Jdem! Já tam vůbec nic nevidím. Ne? Neboj! Jedem! Hezky! Hezky! Pojď nám rozhodidlo, ty vole! Ti srovnal. Nesmí se tolik opírat, vole! Už se neopřem. To je dobrý, ne? Jej, a domů. Ach, on je moc na kraji. Chudák, ty vole. Se nedá řídit, viď? Jak tam otočí, ty vole. Ty vole. Ne, Ne, pomalu. Ty vole. Tak to bylo hustý jako tady to. Ty vole. Já mám ten strom. Jak to bylo hustý. Pomalu teďka má dost plána, abys to nevytrhl. Ano. A i to kolečko půjdeš v klidu. Tady to nejde. Mě malé brať předtím brácha vzal od ten barák vůbec, už to tip-top. To chtěl něco pevnýho, víš co, ty vole, nějakou pevnou židli. Nějakou pevnou židli, no. To by bylo super. Železnou nebo něco takovýho. Ty vole, tohle ještě využijeme v zimě. Ty vole, měl za prachy, ty vole. Ten kanál, vole. Ten je hustý, no, vždycky, na té horně. Jedem. Dobrý. Vidíš, že se hodili ty držáky, vole. Pičo, to je Ty držáky dobré. byly dobrý teďka. Teď už jo, no, už je vylepšit. Ale to zase nemusí. Ty jsi hustej. Dobrý. Ale dobrý, jako hodně dobrý. Počkej, stoj. Oj, to masakr. To je, no.